a jsme v Barceloně a jdem se inspirovat. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm a devět. Barcelona má 9 linek metra a 1,5 milionu obyvatel. Praha má 1,3 milionu obyvatel a linky metra jen 3. Prostě jsme to nepostavili zatím. Funguje tady dokonce i normální mobilní signál, takže můžete někomu zavolat přímo z metra. Je, hele, ahoj mami. Na každý stanici je tady vidět, kdy to pojede, nejenom na některých. A také na mnoha autobusových zastávkách. Tohle je nabíjecí stanice na elektromobily. Můžete tady zastavit na půl hodiny a zdarma si nabít svého elektromiláčka. Mají tu aplikaci na parkování, která ukazuje, kde je volné místo. Červené zóny jsou plný, žlutý jsou poloplný a zelený jsou poloprázdný. Taková tu žádná není, ale... Teď jsme na stanici metra Lesseps a někteří říkají, že právě tohle místo je velkou inspirací pro ty, kteří chtějí dělat rekonstrukci kulaťáků v Praze. Tady se na malém prostoru setkává několik způsobů využití. Je tady amfiteátr, je tady dětské hřiště, je tady park a je tady také intenzivní dopravní úzel pro MHD i automobily. Ale jednou z nejlepších věcí, která tady je, je ten výjezd z tunelu tady za mnou. Vůbec to nepůsobí jako nějaká technická znouzecnost, ale spíš jako architektonické umělecké dílo.